Kord. Dobroš, už to nahrává. K. Takže já teď jenom velmi v rychlosti chci proletět, jak se sjednává životní pojištění u Uniky. Takže zase přes Incia, přes Jetíka, no vlastně do Jetíka nejdeme. Tady už nahoře já mám tady v oblíbených dlaždici Unika Unihub. Na to se klikne. Dostanu se tady do rozhraní v Unice. Tady se klikne na Digipos. V Digipos život, Domino Risk děláme teďka nejčastěji. Tak tohle vypínám tady, dám, že informoval, že souhlasí se zpracováním údajů o zdravotním stavu, dám OK. Já to proletím velmi rychle, jdem jenom o to, ať v kalkulačce se nový člověk zorientuje, mm, jak se to tady vyplňuje, aby dokázal tu smlouvu uzavřít. Takže dám třeba svoji. Já si to ukládám podle jména toho klienta, dám tu rodné číslo, takže od klienta potřebuju pro začátek, abych to vůbec mohl nějak vyplňovat ideálně. Občanku, vědět nějak zdravotní stav, výšku, váhu, pojedeme postupně v té kalkuladě. Takže v základních údajích dávám rodné číslo, délka pojištění, teďka i skrz to, ať nejsme velmi krácení na provizi, tak je důležité, ať ta doba platnosti je 20 a více let. Takže já, když mám dneska, nebo za půl roku skoro 40, tak by to ještě do 60 vyšlo, ale je dobrý těm klientům dávat prostě delší platnost smlouvy, protože když třeba za 2, za 3 roky má nějakou vážnější nemoc, tak už ho nikdo nepojistí. Takže velmi doporučuji pojišťovat na delší dobu. Dávám třeba do 70. Odložený počátek dám o 2 měsíce, to se kliká tady, protože 2 měsíce trvá výpovědní lhůta, když ten klient má už nějakou jinou životní pojistku. Teďka koho chci pojistit? Tady si můžu vybrat, jestli jenom jeden pojištěný, nebo jsou dva dospělí, anebo jestli mají třeba i děti, které chcou pojistit. Já teďka pro rychlost dám tyhle připojištění pryč a nechám jenom pojištěný P1, takže budu modelovat jenom pro jednoho dospělého. Dám pokračovat, zadám tam výšku váhu, tak, teďka kuřák, nekuřák, většinou nekuřák, pokud to není nějaký hodně extrémní kuřák, většinou dávám ne. Povolání, tak dám třeba, nebo tak, jak je to u mě, makléř. Tady je dobré, když to není přesně napsané to povolání, tak dát něco aspoň podobného. Třeba, že sedí v kanceláři, že to třeba administrativní pracovník. Někdy se ty povolání jmenujou tak, že to nejde najít v tom rozhraní, na tom povolání. A teď vidíme, že to tady dlouho načítá. Ona ta kalkulačka od pojišťovny u té Uniky trvá někdy díl, ale někdy je to i tou Wi-Fi. Ale každopádně u kalkulačky Uniky vždycky trpělivost. A teďka nemá cenu nikam klikat, dokud mi tady běží ty kolečka, i když normální to není, jo? Teď už to trvá extrémně dlouho. Tak já ještě zkusím chvilku počkat, jestli se zpamatuje. Jo, tohle by mělo trvat 5 vteřin maximálně. Jsem zadal povolání a už se to tady seká. Hmm. Tak to jsme to dneska moc neto. Já zkusím dát obnovit. Jdu znovu. Tak pardon.
No, to tady všechno nasázím. Uvidíme, co to pustí teďka. Protože Wi-Fi mám v pohodě. Tady je docela důležité ještě zajímavost u té váhy. Když má klient 120 a víc, tak už nejde pojistit. Tak někdy, když mají 122, tak tam dávám 120. Nebo 119. Znovu to zkusím zadat to povolání. A už mi to hnedka pustilo, tak můžeme pokračovat. Jestli řeší nějaký sport, ale já třeba osobně, jestli si občas zajdu na kopec nebo plavat, tak to tam ani neuvádím. Spíš jenom, když už vyloženě to má ten sport hodně registrovaně, že hraje fotbal, hokej a hraje pravidelně, tak to tam aspoň nějakým způsobem uveďte. A kdyby to byl profi sportovec, raději tam dát fakt registr. Zeptat se těch klientů, jak to opravdu je. Je to lepší, když se mu pak něco stane při třeba v první lize někde ve fotbale, v nějaké, já nevím, juniorský fotbal, tak pak může být problém při plnění. Takže radši se těch klientů ptát. A když je to nějaký tady sportovec někde registrovaný na nějaké horní dolní, tak, tak tam dá třeba ten registrovaně sport, ale myslím, že tam je i více variant. Je tam více, jo, vrcholově. Tak dávám registrovaně u té horní dolní. A nebo rekreačně, když si jde občas zasportovat. Takže dal jsem, že ne. Tady jsou pak nějaké varianty předběžné underwriting, že si můžete nechat předocenit, když ten klient už je hodně nemocný, takže tu smlouvu nesjednáte a necháte ho první předocenit. Ale to bych dneska nechtěl tady zabředávat. Dejme tomu, že klient je zdravý, že tak, jak to teďka pojedeme. Pojištění pro případ smrti, základ je tady 30 000. Já chci třeba pojistit případ smrti, já dávám většinou klesající, chci to na 1 000 000. Můžu si tedy dát zvlášť smrt. Pak si tady můžu dát invalidity, první, druhý, třetí stupeň, ale já to chci všechno mít v jedné možnosti a to je tady. Kombinace smrt invalidita. Tady si dám, že chci být krytý na 1 000 000. Invalidita první, druhý, třetí stupeň plus případ té smrti. Délka pojištění dám třeba na 30 let. Nejde, protože už to nedovolí ta doba té smlouvy, že maximum je 25 let. To znamená, že 1 000 000 bude klesat, když je to lineárně klesající o 1,25 každý rok. Takže po roce už jsem krytý o 20 000 míň. Takže za rok už budu krytý na 980 000. A takhle to lineárně postupně klesá. Kdybych částka 543, kdybych dal konstantní tuhle částku na všechny tyhle 4 věci, nebo připojištění, tak ta částka bude třeba 1500 měsíčně. Proto dávám lineárně klesající. Protože třeba když budu mít 68 let, tak už nebudu potřebovat mít takové krytí, že už budu mít většinu dluhů splacené. Dále, co dávám většinou u klientů, tak jsou trvalé následky, dávám to většinou na ten 1 000 000. Tady vidíme, že u mě to stojí 147 korun měsíčně. Já dávám vždycky trvalé následky od 0,5. Dají se připojistit i od 20%, ale pak, když ten klient má trvalé následky 5%, tak nedostane nic, je nasraný. Doporučuji to dávat od 0,5. Při pojištění horních končetin je celkem zajímavá specialita u pojišťovny Unika. Tady v nápovědě vidíte, na co to hlavně funguje. Je to dobrý u lidí, kteří se živí rukama, třeba chirurg nebo nějaký ortoped nebo i dělník, který prostě ví, že mu hrozí karpální tunely nebo tenisový loket, tyhle věci, tak si to můžou připojistit. Dám tam třeba 1 000 000 a z 1 000 000 by třeba při karpálních tunelech dostal 10% příklad, takže by dostal vyplacených 100 000.
případě, že bude mít diagnózu karpálních tunelů. Takže občas to využívám, ale dávám to jenom u lidí, kteří vyloženě chcou mít ty horní končetiny připojištěné. Kadeřnice nebo kosmetička, nechtařka, nějaké takové povolání, které jsou na to náchylné, tak by na to mohli slyšet. Tak dáme tam třeba 500 000, ten limit. Potom dočasné události, to jsou vážné nemoci. Tam dávám většinou standardně u těch lidí 300 000, někdo dává i víc. Tady už, když dám klesající, na dobu pojištění třeba 30 let, tak ta částka je 133. A v případě, že ten klient bude mít diagnózu vážné nemoci, tak dostane plnění. Těch diagnóz je tam několik, většinou bývá tady 36 třeba závažných nemocí, které jsou vypsané v pojistných podmínkách Uniky. Patří tam především infarkt, rakovina, mozková příhoda, různé takové ty větší nemoci nebo vážnější nemoci, které nás můžou až skoro zabít. Není většinou na to slyší dámy, že to tam chcou mít pojištěné. Při pojištění karcinom in situ, tak to je v podstatě to, že když in situ, to znamená, myslím to, že ta rakovina třeba není zhoubná, že je nezhoubná. Někdo to tam chce, nějaký fajnšmekr, někdo ne. Já to tam moc nedávám. Ono se to dá připojišťovat jenom v případě, že máme konstantní pojistnou částku. Takže já osobně to tam nedávám. Denní odškodné dám třeba 500, když už ten klient chce denní odškodné. Jak to funguje? Má úraz, stačí nám první lékařská zpráva, pošleme to na asistenty, ať nahlásí pojistnou událost. A už z první lékařské zprávy, třeba zlomená noha, podle tabulek se určí třeba 60 dnů pojistné plnění. Takže 60 krát 500, nějakých 30 000 korun dostane vyplaceno, když je to nějaká menší zlomenina při tomhle nastavení. Nemusí se čekat na celé doléčení. Dávám vždycky variantu zpětně, jinak by jim neplnili od prvního dne. Takhle by to plnili, kdybych dal nespětně, je to sice levnější, ale neměli by zaplaceny těch prvních 10 dnů a většinou ty úrazy nebývají tak vážné až zlomené. Jinak nahoře se vám ve splátce pojištěného propisuje, kolik ta smlouva stojí. Co je extrémně důležité, už když začínám modelovat v téhle kalkulačce, tak se klienta ptám, kolik měsíčně zhruba je ochotný platit za svůj život. Je to důležité, protože někdo třeba má představu 500, někdo má představu, že v pohodě 15 stovek, každý to má jinak. A je důležité se jich velmi, velmi důsledně ptát a k té částce to směřovat. Takže já třeba jsem tady v pohodě s platbou 1500, tak dávám 500 denní odškodné, dávám tady pracovní neschopenku, třeba 500 za každý den, takže když budu doma, dávám zase zpětně, karenční dobu dávám 28 dní a funguje to tak, že když ten klient bude v pracovní neschopnosti měsíc, tak mu pojišťovna zaplatí zpětně všech 30 dnů. Takže při zlomené noze 3 měsíce doma bych z téhle smlouvy dostal z pracovní neschopnosti 45 000 za 3 měsíce. 15 000 měsíčně, jak kdyby. Nemocniční dávku ještě připojišťuju. Já to projedu fakt rychleji, protože už zase ten čas strašně letí. 500 korun za každou noc strávenou v nemocnici od prvního dne. Nechávám to takto. A teďka extrémně záleží, kolik je ten klient ochotný měsíčně platit. Za mě tohle je taková moje standardní pojistka, jak to nastavuju. A když mi ten klient řekne, hele, chci platit něco kolem litru, tak beru, že třeba 1100, tak to bývá dost často u nějakého jednoho dospělého jedince. Tak tam už se snažím tu cenu nějak najít. Takže třeba snížím nemocniční dávku na 300 a díky propojištěnosti se mi dokonce ta smlouva zdražila. Když dám 500, tak je levnější. Takže tady zkusím snížit něco jiného, snížím třeba zase neschopnost, snížím i tu hospitalizaci,
snížím i denní odškodné a jsem pořád na 14 stovkách a dejme tomu, že klient mi řekl, chci platit maximálně 1100, tak pak třeba už zasahuji i do těchto nastavení, že třeba invaliditu nechám jenom třetího stupně a jenom smrt a jsem na 12, je to pořád moc. Trvalky snížím třeba na 800 000. Pak vždycky se hodně orientuju podle toho, dám pryč připojištění horních končetin a už jsem na těch 11 stovkách, co klient mi nadiktoval. Takže já mu většinou ukazuju, že třeba do 15 stovek to má v plné palbě a on mi řekne, že chce platit těch litr 1100, tak já to prostě poškrtám. Protože historicky se mi nikdy nevyplatilo ho tlačit do drahší smlouvy, většinou z toho bylo hnedka storno. A i když pod nátlakem třeba podepsal smlouvu, kterou nechtěl, tak velmi brzo mi ty smlouvy rušily. Takže už jsem se zvykl se lidí ptát. A když mi řekne 1100, tak to prostě směřuju k těm 11 stovkám. Dávám pokračovat. Teď mi to tady ukazuje souhrn, co všechno jsem tam nechal v téhle smlouvě. A v téhle fázi můžete vytisknout modelaci. Nahoře dám tisk nabídky, tady nahoře PDF-ko, uložím si to na plochu, mám tady souhrn toho, co má pojištěné a takhle mu třeba pošlu tu modelaci. Tady je napsané, že měsíčně 1100, ročně 12 880, je to o něco levnější. Když to platí jednou ročně, jsou i takový, tak má o nějaké procento lepší cenu. Takže takhle, když chce poslat nabídku a z mojí zkušenosti, pokud s ním život neuzavřete na té schůzce, tak dost často to nedopadne. Doporučuji už na té schůzce ideálně to mít, už rovnou to s ním podepsat a uzavřít, protože potom je tam strašně moc doplňování a z praxe to není dobré. Takže dávám teďka pokračovat, jenom pozor, když v téhle fázi dáte pokračovat, už vám to nepustí stáhnout tu nabídku. Dávám pokračovat a v ten moment už jsem v zadávání, doplňování všeho možného, co je potřeba u sjednání té smlouvy. Co je na Unice dobré, takhle v těch fázích, jak teďka jsem se tady proklikával, tak se to automaticky samo ukládá. Takže i když mi to tady zase se seklo, což Unika, prostě stává se to docela často, je to fakt otřesné v tomhle, tak já dám teďka obnovit, protože mi to zřejmě se to žvejklo. A zase jsem na začátku a to už znovu dělat nebudu, takže dám nahoře moje nabídka a smlouva. Tady dám záznamy za dnešek a najde mi to, že tady je dočasná nabídka a vrátím se tady opravit, otevřít tam, kde jsem skončil. Teď zase dám pokračovat, zůstalo mi to nastavené tak, jak jsem to vyplňoval. Proklikám to, teď jsem zase v té fázi a už mi to i pustilo dál. Takže jsem se vrátil zpátky do té modelace, to je dost důležité. Jak se k tomu zase vrátit. A ono se to automaticky, aniž bych to já ukládal, samo ukládalo. Vyplnění základní údaje o klientovi a jedu. Dám. Vyplňuji trvalou adresu, jak to má. Dám uložit. Teďka se mě to ptá na všeobecný dotazník. Tady se mi, jestli má nějakou jinou smlouvu, dávejte ano. A pište tady aktuálně u třeba kooperativy, ale bude ukončeno do a za 2 měsíce, to znamená 28.2.2025. Takhle to píšu většinou já. Když nemá žádnou jinou životní pojistku, dávám ne. Jinak tady nic nedávám jinýho, jenom vyplním všude ne, ne, ne. Oni se tady ptají, jestli dělám s výbušninama, nebo jestli jsem měl někdy problém, že mi třeba pojišťovna nechtěla pojistit. Pokud je to zdravý klient, tak tady není problém. Dávám uložit. Tady vidím, že dotazník je úplně vyplněn. Jedu dál zdravotní dotazník. Tady je většinou, jestli nějaký alkohol, v jaké množství a tak dál. Dávám ne, ne, já teďka jsem zdravý, takže určitě doporučuji s těma lidma ptát se a vyplňovat vážnější věci.
není dobrý někoho pojistit, když už má třeba cukrovku a on vám řekne, že to tam nechce uvádět, není to ideální, je to na hovno. Potom zaprvé ta pojišťovna ho nepojistí, nebo zatají se zdravotní dotazník, nebudou mu potom plnit. On si bude 3 roky platit nějakou pojistku a po 3 letech bude chtít něco nahlásit a oni řeknou, vy jste zatajil cukrovku. Pojišťovna mu odstoupí od smlouvy, my máme 100% storno a klient na strany. Takže doporučuji ty zdravotní dotazníky ptát se. Neuvádím tam každou blbost. Když měl někdy skopli paleček, nepíšu. Ale když to bylo něco zásadního, že má třeba šerouby v rameni, uvádím to tam. Ty napíšu nějakého doktora, tady většinou stačí takhle nějak, aspoň v kterém městě a jméno toho doktora. Jestli teď, tady je spoustu dotazů, to si pak klidně projděte, já teď to jenom proletím, nic mi není, všechno to. Posledních 5 let, jestli nějaké úrazy, já jsem třeba před 10 lety měl zlomenou nohu, ale bylo to 10 let, neuvádím. Ptají se na 5 let. A žádné trvalé následky z toho nemám. Tady je spoustu dotazů na zdravotní dotazníky. Jo, někdo třeba, většina lidí, populace má třeba štítnou žlázu nebo vyšší krevní tlak nebo cholesterol. To tam raději uvádím. Jo, pokud ten klient mi řekne, že bere každý den nějaký prášek na vyšší krevní tlak, uvádím to tam. A píše se tam název toho prášku, kolik jich bere a od kdy zhruba tu nemoc má, třeba posledních 8 let. To tam raději určitě dávejte. Pojišťovna pak dá třeba výluku, ale klienta pojistí na všecko jiného. Já jsem teďka dal, že jsem komplet zdravý, protože to chci už ukončit. Dávám pokračovat nahoře. Tady se mě to ptá, jestli si dát někoho obmyšlenou osobu, tak tady si můžu vybrat, jestli je to vztahem, jestli je to třeba je to ke mně a vztah dám třeba matka. Takhle si můžu určit třeba 100% podíl, dám ok. Když někdo chce uvést, to znamená, když umřu, ať víte, co znamená obmyšlená osoba, tak moje matka bude dědit 100% z téhle smlouvy, co tam bude pojistná částka pro případ smrti. Mám pokračovat. A tady musím vyplnit údaje z občanky. Musím dát prostě vyplnit zase nějaké základní věci. Já se snažím to nějak projet, prostě jenom ať to dojedeme do konce. Tak, místo narození. U Uniky hlavně mějte trpělivost, když něco kliknete, vždycky počkejte, až se to propíše. Stávalo se mi, že jsem to tady hodně rychle a že ono to potom nepropisovalo a pak to nešlo dokončit. Takže vždycky kliknout, počkat, až vidíme, že se to zmodrá. Tady způsob placení pojistného, vlastní příjem, že se jedná o pojistnou ochranu. Tady z těchto souhlasů nám stačí souhlas se zpracováním osobních údajů. Tyhle dva já to třeba nedávám, já to prostě vždycky chci vytisknout a s klientem si podepsat, takže dávám, že to nechávám tak, jak je. Ty provize já dávám vždycky A. Ačko znamená zrychlená zálohová provize. Bčko znamená, že budou tu provizi vyplácet každý rok menší část. Takže všem asi, co začínají, doporučuji Ačko, ať první vůbec nějaké peníze větší vyděláte. Dávám zpracovat, generovat návrh, dávám ano. Teď mi to generuje už tu novou smlouvu a pustilo mi to dál, takže celá byla vyplněna v pořádku. Tady už si můžu, tady vidíme po pravé straně, kde co je potřeba podepsat s klienty, to, co je potřeba podepsat, tak si ukládám na plochu. Jedna, tady zpracování osobních údajů. Ta první návrh pojistné smlouvy, tam je rozsah té smlouvy. Osobní jsem stáhl, tady druhé osobní údaje. A ještě jsou prohlášení o pojištění. Prohlášení o pojištění, tam se pouze doplňuje, že jsem třeba aktuálně pojištěný u kooperativy. A co je extrémně důležité, stahujte si tady příkaz k úhradě. Protože u Uniky v té pojistné smlouvě není vidět, kam má klient platit.
Takže já vždycky posílám klientovi návrh pojistné smlouvy a příkaz k úhradě, když mu to posílám do mailu. A tím je to celé hotové. Teď vlastně jediné, co chybí, tak označit, když jsem s tím klientem osobně a rovnou to podepsal, tak tady kliknu označit vše jako podepsáno. Já to teď neudělám, protože tím by se to už, ta datová věta propsala do pojišťovny. Ale tady, když dáte označit vše, tak je hotovo a pak už se jenom klikne nahoře dokončit návrh a tím se uzavřela ta pojistná smlouva. Já se snažím to teďka nějak vynulovat, stornovat. Ukončuju teďka nahrávání, tohle je k tomu, jak se uzavírá životní pojištění. A jediné, co bych tomu ještě jen dopovím, tak dávejte pozor na vyplňování zdravotního dotazníku, když ten klient bere nějaké prášky. To se vždycky ptám. Potom počátek dávejte pozor, ať je za 2 měsíce, když nějakou pojistku už má, ať neplatí 2 pojistky naraz. To ti klienti pak bývají také nasraní. Třetí bod, určitě se ptejte na to, kolik je ochotný za tu pojistku platit a tady nahoře vám to pěkně píše aktuálně, kolik to vychází. A další věc, poslední, co bych tomu řekl, tak ptejte se těch lidí, jestli chcou jenom nějaké vážné věci, anebo jestli chcou i úrazovku. 90% lidí chcou i úrazovku, že když mají úraz, tak chcou prachy. Ale 10% klientů mám takové, kteří mají třeba vyšší příjmy, vydělávat třeba 200 000 měsíčně a víc, podnikatele většinou, a tihle lidi chcou třeba jenom vyloženě pojistit smrt nebo invaliditu a nic jiného je nezajímá. Takže dobře se těch lidí ptejte, co vlastně chcou. A tím bych to... Máte k tomu nějaký dotazy někdo? Prosím tě, jenom na zaplacení to musí být zase do 24 hodin, když to sjednáme, nebo do jaké nejpozdější doby? Tady u těch životních pojistek platba by měla být k počátku, takže když je počátek 1.3., tak nejpozději do 1.3. by tam měla být první platba, ale teoreticky, když ten klient je neplatič, tak ta pojišťovna to od 1.3. stejně povede tu smlouvu, ještě další 4 měsíce až do července, a i když neposlal žádnou platbu, protože už byla sjednaná smlouva a 4 měsíce trvá pro neplacení zánik životní pojistné smlouvy. Takže tady není potřeba, že by to musel urgentně. Mhm. Je k tomu ještě nějaký dotaz? No, ale Petinin to nehru tak, že když on to nezaplatí, takže je dlužný? Jakože je Jasně, jasně, dlužník? můžu Protože začít. on se Ano, už ano, platí za můžu, tu pojistnou ano, ochranu. ano, Tak na můžu, to jenom upozorňovat. To je jo, důležité. jo, A jo, nemá exekuci nebo něco. ano, určitě. Když ten klient je prostě hovado, neplatí tu pojistku a po 4 měsících ta pojistka je ukončena pro neplacení, ale celou dobu běžela, tak tomu klientovi přijde normálně upomínka, druhá upomínka a potom i nějaká inkasní společnost a může z toho být i exekuce. Takže on to stejně bude muset doplatit, anebo exekučně. Takže určitě upozorňovat a píšu vždycky do mailu, počátek je 1.3., trvalý příkaz nastavte od 1.3. Stačí takhle, ať to není úplně dlouhý video? Mhm.